Do prdele, promiň, já jsem se musela smát. Teleport! Nefunguje. Čau. Čau lidi! Zdravíme vás všechny a vítáme vás u dalšího dílu pořadu Trenýrkárna. Přinášíme vám další díl oblíbených faktů o spodním prádle. Udělejte si kávu, čaj, a nebo si klidně nalejte víno. Vážně? Ale hlavně se pohodlně usaďte, jelikož vás hodláme překvapit, šokovat, ale také pobavit. Připraveni? Jdeme na to! Věděli jste, že trh se spodním prádlem si vede velmi dobře, to dává si logiku, ale takové punčocháčové zboží si vede neméně dobře. To zahrnuje ponožky, punčocháče, legíny a podobně. V roce 2015 tento trh překonal 20 miliard dolarů. Hashtag do h**zlu. Zvýšení zisku je z velké části způsobeno novými stroji. Elektronické pletací stroje totiž nahrazují mechanické pletací stroje. Bojím se, že jednoho dne nás nahradí stroje úplně. A my už vlastně nebudeme mít práci, někdo tady bude sedět místo mě, nějaký stroj ze Star Wars. No, co na to víc říct? A teď jsem tady já. Kolem roku 2015 obrovsky vzrostla poptávka po plus size konfekci. Tento fakt ukazuje, jak svět vnímá reklamu všeho druhu. V roce 2015 byl rok Ashley Graham, která hrdě prezentuje plnější tvary. Hashtag krása je různorodá. China má nejrychleji rostoucí trh se spodním prádlem na světě. Čínský trh v roce 2010 překročil 16 miliard dolarů, přičemž tržní růst činí zhruba 20% ročně. Koho to překvapuje? Myslel jsem si. V 19. století ženy nenosily žádné spodní prádlo. Wow. Proto obvykle oblékali těžké spodničky, aby jim chladný a silný vítr neudělal takový ten efekt a la Marilyn Monroe. Či deštník. Hlavní značky na globálním trhu se spodním prádlem zahrnují například Představte si, že až do poloviny 18. století bylo považováno za nevhodné, aby žena nosila něco mezi nohama. To je důvod, proč ženy jezdily na koních jinak než muži a proč jsou kalhoty považovány za oblečení pro muže. Během 16. století bylo spodní prádlo často spojováno se slovem zásuvky. Proč? Tomu neuvěříte. Pravděpodobně kvůli významu, protože ze zásuvek neustále něco vytahujeme. No a ze spodního prádla chlapi taky neustále něco vytahujou. Takže to dává logiku. Jdeme dál. King Tut je přezdívka pro Tutanchamona, egyptského vládce, který vládl ve věku od 9 do 18 let. Byl pohřben se 145 kusy spodního prádla. Co si o tom myslet? Ačkoliv existuje spor o tom, kdo vlastně vynalezl moderní podprsenku, tak jedna ženská jménem Mary Jacobs si vlastně bere všechny zásluhy. Rozkázala své služebné, aby sešila dva kapesníky dohromady, k tomu přidala šňůrky a ještě stuhu. V roce 1914 svůj vynález patentovala jako podprsenku a později ji prodala za 300 000 korun společnosti Warner Brothers Kors něco. Warner Brothers? Warner's Brothers? Ne. Warner... Než byl vynalezen deodorant, bylo populární spodní prádlo, které pohltilo všechen pot. Takže člověk neměl viditelné kruhy v podpaždí, ani na jiných místech. Třeba tady, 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 tady.
Prostě všude. Desítka zajímavých faktů je za námi a nás nyní zajímá, co si o nich myslíte. Napište nám svůj názor do komentářů. Ale pokud máte názor na nás dva, tak to tam radši nepište. To bude asi lepší. Pokud se vám líbilo naše video nebo Káťa, dejte nám velký palec nahoru, odběr, ale taky ten malý zvoneček, protože vám přijde upozornění na nové video. To je prostě cool. Ano, a taky nás nezapomeňte sledovat na Facebooku, Instagramu, nebo si můžete přečíst náš blog na www.trinirkana.cz/blog. Jsem tě daboval, nebo vlastně ty zdabovala mě. Ano. Mazec. Ok, bylo to strašně velmi zajímavých 10 faktů o spodním prádle a hrozně se mi to líbilo. Tak to jsem strašně rád a doufám, že se tady potkáme znovu. Já taky. Tak jo. A doufám, že vůbec nás někdo bude koukat. Já taky a doufám, že dostaneme aspoň jeden. Dva palce nahoru. Ježiš, to já prostě tomu nevěřím. Ne, já budu věřit. Musíš mít víru. V dnešní době je prostě módní pozitivně myslet. Tak budeme teda módní, budeme pozitivně myslet a proto mě napadl nápad. Víš co, když dostaneme náhodou palce dolů, tak si prostě otočíme notebook a budou nahoru. To dává logiku. Ok, lidi, mějte se hezky. Čau. Čau.